Takže připravili. Pozor. Teď. Silná žádka, korátky se nám vidí. Vysoká kontrolerová a místní fonda. Fanda startovní výkoje to. Hned Paleru, teďka, se spolu. Thank you.
Michalem vymysleli. Asi se zase bude montovat motor. Přípravy nebo vyhodnocování těch výsledků přiletí letadlo. Tedy v 6 hodin večer to vypadá na vyhlášení výsledků. No a potom už bude následovat ten bohatý hudební program. V 7:30 by vystoupil Standa Hložek a v 8:30 potom kapela Vohna. Testy na koronavirus. Doporučuji, abyste to